Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 21. dílu ze Siriusema 4. Toto je předtočená série, by jsem taky mohl občas připomenout, to znamená, že v den vydání prvního dílu je hra dohraná, dotočená a my pokračujeme. Naposled jsme skončili zde, jsme v Carcassonne, což je ten hrad tam nahoře, byl, prostě se stupujeme teď zase dolů. A my jsme zde. Toto je portál, je to vedlejší úkol, pak se máme vrátit nahoru. My ten portál potřebujeme vypnout. Ovšem, aby se tak stalo, tak potřebujeme zmáčknout pětkrát tento čudlík. My jsme zmáčkli dvakrát a udělalo to pěkný bordel. Tak moment, já tady musím nastavit nějaký zbraně, abych mohl používat všecko. Dobrý, myslím, že nemusíme dál otálet, můžeme to zmáčknout a připravit se na další dávku bordelu. S tím, že co tady máme, mám tady Rage Serum, Psychotropic a Holodecoy, ten možná použiju. A mám tady nějaký C4, což možná taky použiju. Uložíme, pokud to nespadne a jdem na to. Tak. Za mnou nechoď. Tak, vy asi budete vyřešený rychle. Doufám, zatím to vezmu takhle postupně okolo, kolem. Je, on je ještě Halloween, ty vado. Takže oni mají na sobě dýně, nebo co? Nemají, ale padají z nich dýně. Další můžu zmáčknout, tak počkej, na vás je dobrý tohle. Dobře, slepice tady mají ještě trošku pré. Dobrý, když budete sundávat za mě ty upíry, tak já budu rád. Počkej, na ty upíry úplně nechci plácat. Moment, jako... Bacha, velká. Dobře. Ale máme tady hodně místa, tak ho využijeme, jo? Nechcete mi dát třeba už ten... raketomet i? Na něj jsem měl ten sekundární mod. Au. Dobře, tak prej ne. Dobře, tady dejte trošku nábojů za to. Paráda. Tohle odsejpa, akorát se vůbec netrefuju, což je plitvání nábojema. A to nemáme rádi. A víš co? Nazdar. Výborně. Nemá cenu ty tlačítka zmáčknout hned po sobě, protože to je akorát problém. Naberem si náboje, ježiš, ono mi to dává po jednom. No tak vy jste teda hodný, no. Tak. Možná to je trošičku zdržovačka, ale nechci to úplně uspěchat. Dává mi to rakety, sakra, proč, když nemám raketomet? Já ho chci, ale on tu není. Že by jsme ho konečně dostali. Fajn, myslím, že není čas čekat a jdeme dál. Hromada nábojů. To se mi líbí. Náboje i do tohohle. Dobře, broučci. Možná další vylepšení si trošku zvýšíme. Munici, to by se hodilo, protože občas je té munice fakt málo. Side object, já to teďko nechci zmáčknout, víš? To jsme zmáčkli na konci minulého dílu a bylo to nic moc. A tamhle vzadu už jdou velký pánové.
Jak to jde? Dobře. A trošičku to tady vystřílíme, bude to všechno v cajku, tyhle ty pánové vypotřebovali trošičku něco jiného, ale to je v pohodě. Tak, kolik toho ještě máme, ještě toho je docela dost. Ale životů je málo. A tamhle ten velký se nesmí ignorovat, dobrá, dobrá, dobrá. Ona se to uloží tady tím. Co to je? Počkej! To nebylo v plánu, ale takhle to dělají speedrunneři, jo, teda. Dobře, tohle je zlý. OK. OK. Tohle je přesnější možná. To je určitě přesnější. Use... No jasně, použij další switch. A tady máte decoy. Tak, a tamhle toho pána musíme vyřešit hned. Protože on umí předsadit. Tenhle taky. Utíkej, utíkej, utíkej. Au. Dobře. Já se snažím. Tak pojď. To je bordel. OK. Vy jste velký, že jo? Lídek. Všechno bude. Všechno bude, nechte toho, bude to v pohodě. Já se tady proběhnu trošku života do toho umírání. Ne. Trošku vás vypleníme. Tyhle náboje stejně moc nepoužívám, takže proč ne? Zrovna jsem chtěl použít ty C4, jenže oni mi moc nedali prostor, chlapci, tyhle ty. A je to. A je to. Páni, tak co mě čeká teďkon? Teďkon to bude nehoráznej bordel, nebo se to jenom vypne. Ale jenom. Je tady většinou nesmysl. Tak, nabijem si, co potřebujem. Tohle je nabitý, co tohle? To není nabitý, páč do toho nejsou náboje. Super. OK, takže. Do tohohle něco máme. Tak uvidíme, co s tím naděláme. I love science. Well done, Sam. I observed the event on my subspace scanner, and it was most impressive. I don't know. I liked the first portal better. You are too critical, Samuel. Such perfectionism has no place in science. Ah, you're right. I got to kill a bunch of bad guys and weaponize a black hole. What am I complaining about?
Maybe I just miss Kenny. Can you imagine the look on his face if I gave him a crystallized black hole? Not really, no. I'm telling you, it would have been priceless. Tak jsme si zaspomínali na Kennyho. Minulá díra byla lepší, prej. Dobrý, já jsem čekal tu brokovnici teda, takže on nám dal černou díru, to se ještě bude hodit. Dejte mi raketomet radši. Fajn, takže tady už se nebudem zdržovat, jdeme zpátky nahoru. Kouknem, co nám tady ještě popadalo, ale nemyslím si, že to bude něco důležitýho. Nejspíš náboje do téhle brokovnice, ale... Jo, Devastator šel. Devastator je tohle. To ale chci. A tohle je shotguna, no. Brokovnica. Dobrý. Opouštíme to tu. Vidíme, jestli budeme mít někoho. Jestli nás někdo přivítá zpátky tady po té cestě. Zatím to vypadá, že ne. A my máme najít vstup. A už nevím, do čeho to byl vstup. My potřebujeme, jo, do toho přímo do hradu, protože my hledáme ten svatý grál. Kudy tudy do Bavorova? Pohlavní? Nebo tam tudy? Tam byla jaký cesta za náma. Proč já jdu po cestě, když to můžu tady přeběhnout? Tady bylo to parkovišťátko, ne? No jasně. Není tady něco na střeše nějaký? Tady třeba schovaný raketomet. Máme nahoře, byla ta tučná princezna. O tučné princezně jsme měli minule. Bych přišel asi tudy, no. Moment, tady je, není tady troll, třeba pod mostem, není. Nic tu není. Dva nože, to jsem ještě neskoušel. Fajn, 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 dobře. Dobře tedy. My máme ty klíče. Který nám opravňují přístup k těmto věcem, což je fajn, tohle už jsme navštívili očividně. Nevede tady to dřevo někam, nevede vůbec nikam, páč není model, je to jenom textura. Tady jsme nebyli, tady je ještě hodně živo. No way back? Awesome. But the next 5 minutes will be really peaceful. Metku. Dalších 5 minut bude vážně míru milovný. Jestli to budete jenom vy, tak já jsem dneska spokojený. Já už jsem si velký masakr užil. Pro dnešek. Ne, no, neříkám, že to je úplně dobře, ale... Kdyby, tady mi furt nabízejí rakety. Jak já si mám ten raketomet pořídit, sakra? Ten tady někde je určitě schovaný v nějakém secretu, který jsem já nenašel. Jednoduše, to je celý. A nebo půjdem zpátky a budem si ty rakety moc vyzvednout, nebo já nevím. Jo, pánové. Tak jak je? Au. To bolí, ty hňupe. Máte z hlavy dýni, anebo guláš. Tady je vstup. A pozor. Ne, ty ne. Počkej. Tohle není fér. Moment, moment, moment. Nic takovýho, na tebe máme cajky.
Proč se tady pode mnou spavnou tyhle potvory, marný, mrňavý? To není hezký. Proč jsou tady buřky? Proč jsou tady buřky? Ty neotravuj. Tak je po ní. Dobře, myslím, že asi nasadíme bezbolestnou. Dneska to bude s dýňovým protlakem. Jak to, že za mnou? Proč? Nebudu používat černou díru zrovna teď. Životy. A jsem taky nějaký nechal? Nenechal. Proč? Proč bych to dělal? Proč se tady spavnuly náboje? To je nějaká odměna? Je, bombony. To lítají z těch bust... Hele, Charizard. Kde seš? Já už ho vidím. Už ho vidím. Ach jo, já se tomu nevyhýbám vůbec. Pojďte, holky. Nebo radši nechoďte. Jdem střílet holuby. Pojď. Život. No tak, tohle chci. Mám málo životů, nevím, co s tím mám dělat. A ještě jsem kde hovězí. Do prčic. No tak. Víte co? Sem nemůžete. Sem nemůžeš, že jo? Tam se nevejdeš. Neklepte mi s tím obrazem. Netrefím se takhle. Dobrý. Je to trošičku podvod, ale co se dá dělat. Čau, kuci, jak se daří? Kdybych neměl ten klíč, tak jsem mrtvej. Čau, dobrý, v pohodě. To jsem nečekal? To jsem taky nečekal! Prd. Tak to je teda pěkně... To je teda pěkně unfair. To není dobrý tohle. Jo, vy sem taky nemůžete, jo. Nazdar. Já nemůžu. Za to já nemůžu, že oni se takhle. Sam! Hey guys, how'd you find me? Followed the gunfire, like you said. Good to see you again, my son. You really do shoot a lot of aliens. I try.
Where's Rodriguez? Last time I saw him, he and Hellfire were having fun with a couple of Gunnar. You're putting disturbing images in my head, Carter. It's a gift. Well, keep it to yourself. Let's go. OK, takže tohle byla taková jakože finální přestřelka tohohle kola. Díky tomu klíči a tomu, že jsem se mohl zašít, jsme to docela přežili, ale nebylo to úplně správný, ale to se ne, to se teďku asi řešit nebude, doufám. Tak, kam jdeme teďkon? Anthema Untogod, něco pod bohem. Teďkon se asi projdeme interiérem, chvíli. Si myslím. No, uvidíme. Father, did I tell you about how lizards rule the world? Rule, if you mean dinosaurs. Although I thought you said they were hoax. No, no, I meant rule. Most of our leaders are descendants of lizard people from the planet Sirius. Didn't you tell me that world was ruled by Illuminati? Well, yeah, I haven't quite worked that out. Keep moving. That Ark isn't gonna find itself. Aha, tak žádný interiér, prdlej, jdeme pěkně po svých a zase městem, to vypadá ono to asi to jako vnitřek toho hradu. I appreciate you taking my theory seriously. We all try to find meaning. And how do you find meaning, father? I eat, I pray, I shoot. Tam mám jít, tak tam nejdu. Hned teda. A dobře, že tak, pojď, tady něco nacházíme. Knak, jo, tudy jsme šli dovnitř teda, jo. Ale počkej, tohle nevypadá, jo, tady to je ono. Takže tohle je prostě hrát ale po novu. OK. Hele. Heart. Co jsem to sebral za gadget? Vůbec nevím. Tady to nevidím. By to bylo jako druhý život, bylo by to fajn. A tady je zamčíno. A já nejsem schopnej odstranit tady tu zábranu, která je teda prorostla do zdi, takže to chápu. Tak jdem. Tady by to mohlo být trošku poklidnější, ne? Chvilku. Dejte mi náboje a díky za životy teda, jo. Prd, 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 padají z vás bombony! No tak dík, já si nedám, ale. Pic. Popelnice, tady nic není. Parchante. Pích, pích, dejte mi nějaký šňupadlo. Zatím to... kostiáci. Je tu... Clear a vy ho necháte jen tak? Jo, to jsme si všimli. Brnění, děkuji. A nic víc. Nic víc. A zde náboje. Tyhle se ovšem hodí. Electricity. Tak a tamhle se dá vyskákat pro život. Což bych rád, ale nevím jak. Jak se tam dostanu? Nejde to schodit. Jak tady mám parkurovat asi? Maximálně, že by šlo líst po drátech, ale to asi ne. Tady je někde rádio. Tamhle je rádio. No tamhle nevyskočím, některé ty skoky jsou tady fakt nemožný.
fyzický i pro mě psychický. Páč tu nedávám. Nic nebudem řešit a jdem dál. Životy nějak zase budou. Jo, jsme tady, my taky. Není tady něco zašitýho? Není. Tam mám jít, tam nejdu. Radši jdu sem, páč jsou tu náboje, super, díky moc, vracím se na cestu a už tady jdu. Dron. A vlevo je nějaký secret. You can tell your mamas I don't even like pinches seafood. Do I even want to know? I'm just making polite conversation, boss. You find Kenny? He's gone. Damn. He was just a kid. His soul is with his creator now. Humans of Earth! Don't you ever get tired of your puny, soft 6 feet? Ne, já jsem v pohodě. Gnar, to je v pohodě. Hele! Já nemusím střílet, že jo? Vůbec. People should not be afraid of alien overlords. Alien overlords should be afraid of people. Víš, myslíš? Tady nahoře jsem něco viděl. Než jsem byl přerušený. A tady taky. Aha. No to je dál. Jo, to se vrátím jenom, to nechci. Aha. Tak, tady se taky můžu vrátit, to taky nechci. A kde tady byl ten secret? Tam nahoře, jenže tam já nedolezu. Nevím kudy kam teďko. Tam je to zavřený, tam se pokračuje, jo, počkej. Tohle to, jasně, jsem sem koukal. Tady si to můžu vzít, C4, díky. Tady se asi dal dozadu, dobrý. Já se tady ještě prohlídnu. Nejspíš to tady pak ukončíme. A tady dál doprava budeme pokračovat příště. Já se chci jenom podívat. Jestli já budu schopnej. To tady. Tady to přeskočím, to jo. Ale tamhle vylíz, tady vylíz nahoru. Proto. Ať je to cokoliv. Tak. Jo, to půjde. To půjde. Akorát se nesmím. Je to z druhé strany líp. To je moc. To je málo. To je akorát. Ani nemusím sprintovat, koukám. Tak. Hele. A jsem tady. Co to je? Time warp, to je super. Tohle je chrlič a z něj jsem nechtěl spadnout úplně. Tohle není asi úplně něco, kam chci spadnout. Páč tu nic není. A tady nic taky není. Ale tady bych asi vylez nahoru. Dobrý, to není potřeba. Já jsem chtěl tady na střechu, ale tam se asi nedostanu. Ne. A nebo na to prdím prstě. Každopádně. Ode mě, tam se něco. Líně. Na to se koukneme příště. Ode mě je to pro dnešek všechno. Díky za zhlídnutí, čusbus a čágo bágo příštích videí.